Já tady mám šéf mechanika týmu App Stores, nového šéf mechanika s novým týmem, pana Marcela Holana. Rád bych se ho zeptal, jak se těší na tuhle sezónu a jak se mu líbí nová Z4. Těším se velice, je to pro nás velká výzva, protože Z4 teda neznáme, bavoráky jsme ještě nedělali, takže se na to těšíme, doufáme, že to půjde. No. A co Kuba, jak vám vyhovuje jako pilot? Zatím, co jsme se krátce poznali, tak mi vyhovuje, že není jakoby střeštěný, jde pomalu na to, takže myslím si, že nám to bude fungovat. No. A myslíte si, že to duo, Vorba, Kubas, že to bude fungovat? Já doufám, že jo, že je to dost šťastná volba s Michalem, protože myslím si, že Michal je dobrý učitel a má cit pro auto, co ho znám, co když se dávno jezdí už s náma, takže si myslím, že je to velice dobrá volba. Ten Michal je na svém místě. Zdravím Roberta Šenkýře, pilota a majitele stáje Šenkýř Motorsport, který byl vlastně o tomto víkendu předávat novou Z4 týmu App Stores Motorsport. Jak proběhla předávka? Tak já doufám, že dobře, auto funguje, kluci vypadají, že se jim to líbí. Tak já doufám, že teďka odpoledne na nových pneumatikách ještě se jim ten pocit ještě zlepší a hlavně, aby to celou sezónu jim auto sedělo, vyhovovalo a aby z něho měli radost. A jak se budete dívat vlastně na svoje auto, když bude v barvách konkurenční stáje v letošní sezóně? My určitě budeme nějak spolupracovat, takže neberu to jako, že jsou to konkurenti od téhle chvíle. Samozřejmě z nostalgií, protože to auto nám loni přineslo spoustu radosti. My jsme s tím měli ADAC GT Masters, prestižní německé mistrovství a ukázali jsme je velmi rychle v tom mistrovství, takže já doufám, že stejně dobře bude auto sloužit i jim. Jakub Kubas, hlavní pilot App Stores Motorsport. A Kubo, my víme, že máš nový auto letos, že máš novou Z4, tak chceme vědět, jak se ti s tím jezdí na dnešních testech. Jezdí se mi s tím autem perfektně, protože oproti Alpině je to úplně někde jinde. To auto funguje jak mechanickým gripem, díky podvozku a všemu, tak hodně aerodynamicky, takže to auto je prostě paráda. Já si myslím, že zvyknout si na něho nebude problém a že se budu jenom postupně zrychlovat a bude to lepší a lepší. Takže jak se těšíš na letošní sezónu? Loni ti to uteklo vlastně jenom o vlásek, tak jak se těšíš na letošek?
Loni mi to uteklo o vlásek v Esetu, ale jinde jak asi všichni, co se tady dívají na to video, tak ví, že jsem byl vlastně první v Evropě, což bylo asi důležitější, ale na tuhle sezónu se těším hrozně, protože chci využít novou techniku a chci prostě se prát o to celkový prvenství ve všech šampionátech. Uvidíme, jak to půjde, může se něco stát, může přijít nějaká rána nebo něco, ale doufám, že se nic nestane a že všechno bude perfektní, jak díky týmu, který to týmu mechaniků, který letos máme, tak díky technice. Myslím, že super. Letos máš vlastně nový tým mechaniků. Ano, máme nový tým mechaniků, jsou to všechno kluci, kteří byli zvyklí jezdit opravdu velký závody, mistrovství světa, mistrovství Evropy na té nejvyšší úrovni, včetně různých 24-hodinových závodů a takhle, takže s těmhle automa mají velké zkušenosti a věřím, že je zúročí a že se to jenom podepíše na rychlosti auta. A máš tady taky kouče a kamaráda? Jo, je tady s náma a celou sezónu tady s náma bude Michal Vorba, protože má obrovské zkušenosti s řízením těchto aut a má v podstatě víc zkušeností než já, takže může čímkoliv pomoct. Určitě srovnání dát na telemetrii, podle kamer, rychlosti, všechno tady tohle mi pomáhá a taky si myslím, že mi hodně pomáhá psychicky, protože známe se dlouho a víme, co od sebe čekat a aspoň je sranda. Se už dozvěděli vlastně, že jste dlouholetí kamarádi a že se moc těší na tuhle sezonu. Jak se těšíš ty? Já se taky těším, je to hlavně z důvodu, že se podívám taky po dlouhé době na okruhy. A tím bych chtěl zároveň poděkovat Epstors Motorsport, že mi tu nabídku dali. S Kubou se známe hodně dlouho už, takže víme, co od sebe očekávat. A myslím si, že té práce je hodně, je to pro nás nový auto, tým se učí, my se s tím nějakým způsobem ještě stotožňujeme, takže sezona je dlouhá a moc se na ní těším. A jak se líbí tobě nová ze čtvrka? Pro mě je to po dlouhé době zase svezení v GT3, já mám velké zkušenosti s Ferrari 458 GT3, moc mě to překvapilo, chová se to víceméně podobně, ale samozřejmě každý takovýhle svezení s GT3 specifikací je zábava a teď budeme jít po obědě, budeme dávat nové pneumatiky, takže zase to někam posuneme dál a uvidíme, jak bude celý den probíhat.
Máme tady Vaška Janíka, experta na závody do vrchu a přišel se svést k týmu App Store vlastně s novou ze čtvrkou. Vašku, jak se ti jelo? Jak se ti to líbilo? Bylo to moc fajn, já jsem z toho auta strašně překvapený, jak to auto funguje, protože to auto je s žádným podobným autem, takové tovární výroby jsem nikdy nejel, takže pro mě to je obrovská zkušenost, byl jsem na to strašně zvědavý a to auto mě strašně překvapilo, je to pro mě obrovský zážitek. A chystáš se na okruhové závody v letošním roce? Chystáme se, v podstatě nevím, jestli přímo tady s tímhle autem, tohle to byl test, aby jsme si to vyzkoušeli, v případě, aby jsme mohli přemýšlet, jestli s tímhle autem, ale v podstatě chceme se některých závodů zúčastnit, ale jestli to bude s tímhle autem, nebo některých z těch našich, co máme vlastně, tak to se ještě uvidí. Jak se těšíš na svou sezonu do vrchu? A tak já se těším určitě, protože my máme od loňska nový auto, s kterým jsem teda přesedl z Formule do té naší takzvané placky v polovině sezóny, takže jsme neměli moc času testovat, teď nás čeká hodně dlouhé testování v Maďarsku a když to všechno dobře dopadne, tak vlastně bychom se měli posunout hodně dopředu, takže o to hodně očekávám, takže se těším.